Co kdyby... Co kdyby váš manžel byl šaman? Ano. Ne, dobře, že kvůli tomu voláš. Promiň, úplně jsem na to zapomněla. Hned se ho na to zeptám, ano. Ano, dobře, fajn, tak zatím. Promiň, ahoj. Tady jsou ty rýžové wafle. Ještě něco? A Zlato volala mi Anemi. Zítra mají svaté přijímání a prosí tě o hezké počasí. No, trochu pozdě. Ne, ona mě prosila už před týdnem, ale já na to zapomněla. Ale no tak. Co? Půjde to? Budu to muset udělat tady. Takže dobré počasí. Jo. Dobře. Jo. To je na zítra? Jo, na zítra. Možná bychom mohli grilovat. Ano, dobrý nápad. Niet dat ik aan je grillen ben. Gisteren was ik nog je favoriet. Nu doe je iets of je mij niet ziet. Co kdyby instalatéři byli nedoslýchaví? Denk je dat ik ben? Wat voor een gek denk je dat hier staat? Dobrý den, madam. Instalatér The Smith. Přišel jsem se 3 novými gladiátory a spoilerem. Aha. Myslím, že to bude asi omyl. Co prosím? Že to bude asi omyl. Bydlí tu Petersovi, Sofie Petersová. Ano, bydlí. Tak vidíte. Ale my jsme si objednali 3 radiátory a 1 boiler, víte? To snad ne. Ale krucinál, sakra! Ano, omlouvám se. Přiznávám, připadalo mi to dost zvláštní. Máte aspoň ty termostaty? Termostaty? Ano. No ne, já jsem... Rozuměl jsem termosky, víte, a... Aha. To ne, děkuji. Tak vám aspoň popřeji hezký den. Děkuji. To snad ne. Zabralo nám to tolik času. Sakra! Do háje! Co kdyby neexistovala čísla? Vpadneme tam na Hertiu. Dobře, počkej. Na Hertiu. A nebo po Hertiu. Po Hertiu. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Co kdyby...
Dobrý den, mohu mít otázku? Ano, ano. Ježíši, Martin van den Meer. Ano, my jo. se známe, jo. Jistě, chodili jsme spolu do školy. Nějak si vás nedokážu zařadit. No tak, možná jsem nebyl až tak populární. Ne, jo. asi ne. Často se mi posmíval vzadu na hřišti. Já? Ano, ty, ano. Nemůžu si... Kdo teď roznáší letáčky? Kdo je teď úplnej loser? Co Kdo máte? je úplná nula? Kdo má na sobě strašný hadry? Kdo je tady zakrslík? No. Kdo se teď podělal do kalhot, co? Niko! Ano, Niko Poseroutka! Ha, že jo? Poserout! Teď si do kalhot nenadělej, škoda jich! Poseroutka! Hele, pojď sem zvejské! Pamatuješ, jak jsem ti vyprávěl o tom Poseroutkovi, o kulkovi ze třídy, který když kejchnul, nadělal si do kalhot? Jo, No jasně, tak to je on! Poseroutka, a to je síla. Je to! Hele, píte, to je Poseroutka! Ten, co když si čiknul, tak Jo, Poseroutka! to je ten Poseroutka. On má v kalhotách. Má v kalhotách. Všechny štíně! Má v kalhotách, Jo, sundej si je, dělej! To budeš potřebovat! Hele!